Hele, tak jedem teda do lázní pojedem, ne? Do lázní? No, do lázní. Ježíš, nejvíc, yes, jasně, yes, jak krásně, a je to tam úplně skvělý, takže super, super, dík. Super. A tak jsme tady, těšíte se? Já se těším. Tak Vojto, co je s tebou? Tady vole, naslibuješ lázně, vole, taky hogo-fogo, a pak tady není voda. Fakt super. Fino, nebreč, to nenaplníš. Ty mlč, Adame. Tady není vody ani jak v dětském brouzdelišti, takže ty mlč, říkám.